Tak ahoj, já vás vítám mého dalšího videa a tohle video budou oblíbenci za měsíc únor. Za leden oblíbenci nebyli a nebudou, jelikož jsem natáčela takovej všeobecný přehled mých oblíbenců za rok 2018, takže to přeskočíme a vrhneme se rovnou k únoru. Jako první bych se chtěla omluvit, že jsem nenatáčela tak pravidelně, jelikož jsem měla nějaký osobní věci, které jsem musela udělat a nebyl úplně tak čas, ale slibuju, že doufám teda, že teď už to bude natáčení pravidelnější, jelikož s přítelem za měsíc letíme do Paříže a do Barcelony, tak z toho budu natáčet určitě nějaký videa, nějaký vlog, pak nějaký haul, takže se určitě máte na co těšit, ale teď se vrhneme k oblíbencům za měsíc únor. Mám tady takhle košík, který je plný produktů a můžeme se na to rovnou vrhnout. Jako první tu mám vlastně tenhle ten produkt od Balej, je to vlastně sprchová pěna. Já musím říct, že já jsem si ji strašně oblíbila kvůli té vůni. Je to vlastně Bala sprchová pěna s vůní limetky a máty a s extraktem ze zeleného čaje. Musím říct, že ta vůně je hrozně osvěžující. Vždycky, když se tím umyju, tak mám úplně takovej, na pokožce takový svěží pocit. A stojí asi 50 korun, do 50 korun určitě. A musím říct, že je fakt skvělá. Je fakt příjemná, hrozně ta konzistence je taková jemňoučká a musím říct, že i když jsem si s tím měla obličej, tak mi to hodně dobře odličovalo. Takže jsem pak už jenom tamponkem a micelární vodou doodlíčila a určitě doporučuji, určitě si ji pořídím znova, je fakt super. Třeba když to vemu v porovnání, myslím si, že Nivea začala s těma sprchovýma pěnama, tak ty jsou příšerné. Tam mi vůbec jako nevonila, bylo to taková přeslazená vůně a měla jsem prostě takový pocit, že jsem jako furt špinava, když jsem se tím umyla, jak to jako lepilo na té pokožce a tohle se to nedělá, takže to je fakt skvělá. Jako další produkt tady má tenhle ten produkt. Bez etikety asi úplně nepoznáte, co to je. Je to vlastně dětský olejček od Baby Johnson nebo něco takového. Jak už to nemá tu etiketu, tak už přesně úplně nevím ten název. Ale je to olejček, já ho používám hlavně na odličování, jelikož jsem si strašně oblíbila ten olejček od Kielsu na odličování, ale ten je hrozně drahej a nechci si ho pokaždý kupovat, tak jsem našla levnější variantu tohle a funguje to úplně stejně. Strašně krásně to voní. Tenhle ten olejček má všestranné využití, nejenom že perfektně odličuje, ale on hrozně dobře hydratuje, takže já si s ním mažu, když mám třeba suchý nohy nebo na předloktí se mi občas dělá vyrážka, něco jako atopický ekzem, takže se tím mažu a musím říct, že to je fakt super. Taky stojí asi 60 korun a asi na něj už nedám dopustit, protože jsem s ním fakt spokojená, takže to určitě vyzkoušíte. A jakmile vyzkoušíte, tak už se nebudete chtít odličovat něčím jiným, protože to je fakt super. Je to strašně pohodlný, je to strašně rychlý a hlavně to tu pokožku nedráždí, takže když jsem odličená, tak mám tu pleť krásně hydratovanou po tomhle. Další produkt, co tu mám, je tadyhle ten fixační spray od MACu. Já ho používám teda před nanesením make-upu, že si nastříkám na obličeji, on krásně připraví pleť na make-up. Dále ho používám, když jsem líná se zvednout od stolu. Ano, přátelé, když jsem líná se zvednout od stolu, tak si s ním nastříkám beauty blender, jelikož ten beauty blender navlhčí a když pak blendujete a zaděláváte ten make-up do obličeje tím beauty blenderem, tak on jakoby krásně sedne na té pleti. A nebo prostě během dne, když chci hydratovat obličej. Musím říct, že je fakt super a nejvíc mi voní asi tenhle ten s tou levandulí. Jako další produkt beauty blender, já už ho mám teda hrozně zaprasený, ale je to ten originální beauty blender a musím říct, že už na ní nedám dopustit. Jediná nevýhoda je, že on se dost blbě myje, ještě jsem úplně nepřišla na to, jak ho správně umýt, takže pokud máte nějaký dobrý tipy, tak určitě mi napište do komentářů. A další nevýhoda, on byl růžový a já když jsem se ho snažila myt, tak z něho vytékala růžová voda, takže bylo vidět, že z něho vytéká ta barva. Ale na funkci to nemá význam, co se týká funkce, beauty blender je super, doporučuju. A musím říct, že se tahle investice do tutoho malého produktu určitě vyplatí, jelikož já jsem si kupovala nějaký beauty blender v drogerce, něco neoriginálního a to nemělo vůbec jako tak dobrou funkci. I mě to od používání beauty blenderu odradilo. A kdybych ho nedostala od mé kamarádky k Vánocům, tak už se k němu nevrátím. Takže určitě, když beauty blender, tak ten originální. Další produkt, co tu mám, je trošku netradiční. Je tenhle ten produkt, nevím, jestli ho znáte. Jmenuje se to Water Drop.
kdy jsou to vlastně takové tabletky s různou příchutí a ty se právě rozpouští ve vodě. Pokud máte problém s pitným režimem, málo pijete, tak doporučuji vyzkoušet tohle sto. To pití je strašně vonavý, takový dobrý a hlavně je to bez cukru, takže to nemá žádné kalorie. Mají asi tři druhy, kdy každý ten druh má jinou příchuť. Já mám teda ibišek a cerulu a arony a hrozně mi to chutná, musím říct. A fakt mi to zlepšilo pitný režim. A další produkt, co tu mám, je na obočí. Je to vlastně tenhle ten gelík od Trend It Up. Je to vlastně v odstínu 0,20, která je ideální pro tmavší blondýnky nebo světlejší hnědovlásky. A je to vlastně gel na obočí, který fixuje to obočí a zároveň mu i dodává barvu, tvar. A tenhle ten gelík obsahuje takový jako mikrochloupečky, který se vám navážou na to vlastně obočí a to obočí pak vypadá opticky jako hustější. Já jsem s tím vlastně fakt spokojená, jelikož dělá to, co má. Stojí to asi 60 korun, takže chápeme. Ale já po něm mám fakt super obočí, hezky zafixovaný a to obočí se mi celý den nehne, vydrží, takže za mě naprostá spokojenost. Další produkt, co tu mám, tak je taky na obočí, který mě mile překvapil, je tadyhle ta tuška na obočí od Essence, která je v odstínu 0,5 Soft Blonde a musím říct, že za tu cenu mě fakt mile překvapila. Není to teda úplně žádný zázrak, ale za tu cenu mě překvapila. Hrozně se mi líbí ten odstín. Tak a poslední produkt, který tu mám, jsem si oblíbila, nebo oblíbila. Neříkám, že jsem se oblíbila tenhle měsíc, protože já už jsem po něm pochukovala fakt hrozně dlouho, ale říkala jsem si, no potřebuju to, nepotřebuju to, jsou to zbytečně vyhozené peníze, nebo nejsou, takže to až mě překvapil přítel na Valentína a pořídil mi můj Instax. Já jsem z něho naprosto nadšená, už jsem vyfotila dvě fotky. Wow! Ne, oni, jestli víte, tak oni se tam ty fotky kládají a není to úplně jako levný, není to úplně na to, abych denně vyfotila 10 fotek, ale je to spíš na takový ty special okamžiky, no ty momentky. Já ho třeba určitě budu brát, až půjdu do Paříže a do té Barcelony. Ježiš, já jsem z toho tak strašně nadšená, prostě když to vyfotíte a ty fotky z toho vylezou a je to prostě něco nádherného a ta barvička je strašně krásná a chápeme se. Takže já a můj Instax. Takže tak, no. Tak to by bylo pro dnešní video všechno. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za odběr a uvidíme se u dalšího videa, doufám. Čau.